Ať se to může zdát neuvěřitelné, výběrem stanoviště podstatnou měrou určujete úspěšnost vašeho včelaření. Musíte pracovat s jedním zásadním problémem. To, kde chcete umístit včely vy, a to, respektive místo, kde by se nejvíce líbilo včelám. Výběr správného stanoviště vyžaduje učinit velmi velký kompromis. Na jedné straně chcete mít včely někde blízko, abyste je měli dobře dostupné, a na druhé straně jsou tu včely, které by chtěly nějaké vlastní místo, aby měly dostatek pastvy po celou sezónu, aby je v zimě nikdo nerušil a zároveň měly přístup k vodě. Tyhle ty dvě věci musíte nějakým způsobem vhodně vyřešit. Já se vám v dnešním videu pokusím říci nějaké základy, podle kterých byste měli umět vybrat včelí stanoviště tak, aby vaše včelaření bylo následně úspěšné. V rámci tohoto videa vám ukážu několik včelích stanovišť a u nich si řekneme jejich největší klady a zápory. Stanoviště je umístěno na pomezí lesa a travnaté louky. Hned nedaleko teče řeka, je to zhruba 400 metrů, a za řekou se rozprostírají široké lány. Ty jsou většinou na jaře posety řepkou. Tady tohleto stanoviště na pomezí lesu a polí nebo luk je pro včely velmi výhodné, protože včely takto mohou využívat snůšku skoro po celou dobu sezóny. Jak taky vidíte, blízko stanoviště se vyskytuje lípa a javory. Já většinou tady na tomto stanovišti mám velmi kvalitní lipové a javorové medy. Samozřejmostí jsou řepkové medy na začátku sezóny. Zároveň jsou dobře natočena i česná úlu, která jsou natočena směrem na jih, což je tamhle ten směr. Jedna nevýhoda tady existuje, a to je to, že na včely svítí slunko i v odpoledních hodinách. To není úplně zcela ideální a ty stromy, které tady jsou, nedokáží ten sluneční svit až tak příliš odfiltrovat. V těch podmínkách, které máme v rámci našeho léta, kdy teploty dosahují mnohdy až přes 35 stupňů Celsia, tak často vidím, že včely musí hodně větrat. To není úplně ideální. Vzhledem k tomu, že Česko je třetí nejzavčelenější zemí v Evropě, je poměrně snadné najít různá další stanoviště včelařů v okolí mého stanoviště. Takže stačí zajet opravdu jenom kousek a hnedka nějaké stanoviště najdeme. Jako třeba právě tamhle. Tady na tomhletom stanovišti bych vám rád ukázal pár chyb, kterým byste se měli vyvarovat. Ať už při výběru stanoviště, stavění úlu, anebo taky při standardní údržbě včelína. Tou první věcí, na kterou bych rád upozornil, je především výška česna od země. Jak už jsme si říkali, ta dostatečná výška česna od země by měla být alespoň 20 cm. Je to právě z toho důvodu, aby včelky zbytečně netrpěly chladem, který od země jde, a zároveň, aby jsme znesnadnili přístup různým škůdcům do úlu. Když se podíváte, tak tady na tomhletom úlu je vidět úplně skvělá věc. Včelař tady nechal položené prkénko, které vyloženě svádí k tomu, aby po něm vyběhl nějaký rejsek nebo nějaká jiná milá myška, prokousala česno a dostala se do úlu a vybrala všechny zásoby, případně v zimě vyrušila včely. Další věc, která se mi jeví značně problematická tady u tohoto stanoviště, je jeho odlehlost. Na jednu stranu vidíte, že umístění blízko lesa, zdroje vody a zároveň i blízkých polí může být skvělé. Ano, je. Pro včely je to z hlediska pastvy ideální místo. Na druhou stranu, tahle ta odlehlost potom může znamenat jedinou věc, a to, že se vaše včely stanou snadným terčem zlodějů. Bohužel v dnešní době se stává, že zloději kradou celé úly. Tak, jak úl vidíte na místě, přijedou, naberou na vozík a odvezou. Většinou se tyhle ty krádeže realizují na objednávku. Z toho důvodu, pakliže se rozhodnete mít včely umístěné takto daleko od obydlí, někde uprostřed přírody, tak je dobré úly vybavit různým sledovacím systémem, ať už jsou to GPS a čipy, nebo nějaká skrytá kamera v okolí. Tady jsme na dalším včelím stanovišti, jsme v typickém lesním stanovišti, jsme uprostřed lesa, a kde najdeme dva včelíny, jeden tenhle ten velký a tamhle ještě jeden malý pojízdný mobilní. Tenhle dříve býval taky mobilní, nicméně dneska už by nikam daleko neodjel.
A tady tohleto místo je zvláštní možná jenom tím, že je to typicky lesní stanoviště. To znamená, že při jarní snůžce včelky musí letět poněkud dále, aby se dostali ke zdroji potravy. Naopak při medovicové snůžce tady mají poměrně bohaté zdroje. Jenom takovou drobnou zajímavost, tady tahle ta část úlu, to vypadá, že to jsou ještě staré budečáky, to znamená ty úly, do kterých se chodilo zezadu. Jinak včelky samozřejmě tady nedaleko mají zdroj vody, to znamená, že ty základní potřeby jsou zajištěny. Jediným takovým drobným negativem tohoto toho místa může být to, že tady rovnou za mnou, přímo tady za mnou vede silnice, v současné době poměrně frekventovaná. Je otázka, jak včely tady s tím hlukem, který tady mají, jak se s ním vypořádají. Většinou se říká, že třeba včelstva, která umístíte poblíž trati, kde v nějakých pravidelných intervalech jezdí vlaky, tak ta včelstva si na ten zvuk zvyknou a nedělá jim žádný problém. Problematika silnice spočívá v tom, že ten zvuk, který tam je, není pravidelný a je otázkou, jestli náhodou v zimních měsících ten zvuk nemůže včelstva rušit. Ale to samozřejmě by věděl asi ten včelař, kterému ty včely tady patří. No a vzhledem k tomu, že to stanoviště je tady využíváno po dlouhá léta, tak zřejmě ten zvuk až takový problém nebude. Tohleto stanoviště je nádherné místo uprostřed čisté krajiny Vysočiny. A jak vidíte sami, kolega nalevo ode mě má dva standardní úly 39 na 24 a za mnou stojí krásná maringotka a tamhle vzadu stojí ještě jedna další. Celkově je tady zhruba 20 včelstev. Co je na tomhle stanovišti dobré? Především ta lokace. Máte, jak vidíte za mnou, louku, dále pole a v okolí jsou lesy. To znamená, to stanoviště je velmi podobné tomu, které mám já. A na negativum tohodle toho stanoviště přijdete asi rychle sami. A teď je asi 6 hodin večer, sluníčko zapadá a čestna jsou natočena na jihozápadní stranu. To znamená, že celý den tady na tohleto stanoviště, tady na tenhle ten úl, na tu maringotku, praží slunko. Není tady žádný stín. V rámci té maringotky se včely ještě dokážou vychladit a ty včely, které jsou schované v úlech tady nalevo ode mě, ty to mají na tom prudkém slunku těžké. Jinak tady včely nemají si asi na co stěžovat. Možná jenom to, že je tady velká konkurence, co se týká snůžky. Poslední místo, které bych vám chtěl ještě před západem slunce ukázat, je tady tenhle ten krásný včelín na kraji krásné obce na Vysočině. Majitel si tady dal práci a se včelými úly si tady nádherně vyhrál, jsou krásně namalované. A co je na tomto místě pozitivní? Asi to, že je v intravilánu obce. Už Marie Terezie vydala příkaz, že v každé obci by měl být u každé fary a u každé školy minimálně jeden včelí úl. V dnešní době bychom takto včely mohli postupně do obcí zase vrátit. V souvislosti s těmito úly si dovolím ještě jednu takovou malou poznámku. Mám rád začínající včelaře, zvláště takové, kteří jsou kreativní. A většinou na začátku mají dost času a energie na to, aby úly hezky vymalovali, vyzdobili a včelkám udělali v okolí hezké prostředí. Časem, jak včelky rostou, jak přibývají postupně jednotlivé úly, tak už tohle z toho úsilí opadá. Proto jsou tyhle ty začátky moc hezký. Kdybyste se zeptali včel na to, kde by chtěli, abyste jim umístili úly, řekli by vám asi toto. Chtěli bychom mít úl umístěný v polostínu, ideálně s česnem namířeným na jih. Chtěli bychom, aby na úl svítilo sluníčko především dopoledne a odpoledne, abychom byli schované ve stínu. Chtěli bychom, abychom měli pastvu, dostatečně výnosnou pastvu, blízko našich úlů. Chtěli bychom, aby tato pastva byla dostupná po celou sezónu. A také bychom chtěli, abychom měli blízko úlů vodu, nejlépe tekoucí pramenitou. Když už správné stanoviště pro včely vyberete, je následně nutné včely na stanovišti dobře umístit. Těch možností, jak včelí úly na stanovišti postavit, máte hned několik. Úplně ideální je, když pozemek, na kterém včely budete mít, je váš, anebo jste s majitelem domluvený na tom, že si na něm můžete postavit nějakou konstrukci, na kterou potom úly postavíte. Tady na tomhletom stanovišti mám postavenou
obyčejnou jednoduchou dřevěnou konstrukci, která je zhruba 40 cm nad zemí. Je to taková lavice a na té lavici jsou jednotlivé úly poskládané. Tohleto řešení má mnoho výhod, ale zároveň také nevýhod. Když jsem tady tenhle stůl nebo tuhletu lavici, na které úly stojí, stavěl, neuvědomil jsem si dostatečně, že budu včelařit taky s velkými a silnými včelstvy. Proč to říkám? No, protože včelstvo, které dosáhne velké síly, tak musím nastavit například do 6, 7, někdy dokonce i 8 nízkých nástavků. Představte si, že tady tenhle ten úl, o který jsem opřený, má teďka právě 4 nástavky plus vysoké dno. A je mi do úrovně ramen. V okamžiku, kdy tady musím nastavit ještě více nástavků, tak manipulace tady s tímhletím úlem je značně problematická. Pro mě to znamená vzít si sem nějakou židli nebo nějakou bezpečnou plošinu, ze které mohu nástavky obsluhovat. Rozhodně to ale není nic příjemného. Ta vzdálenost úlu od země, kterou jsem tady zvolil, je až zbytečně vysoká. Ideálně se udává, že by úl měl být od země vysoko zhruba 20 cm. Kdybych tuto lavici dělal příště, nechal bych ji právě v této výšce. Úly by byly mnohem lépe dostupné a zároveň by včely byly dostatečně vysoko nad zemí tak, aby se k ním nedostávaly například hraboši nebo rejsci. Druhou možností, kterou můžete na stanovišti pro umístění úlů zvolit, je potom využití nějakého mobilního podstavení. Já pro tyto případy využívám betonový blok a takzvaného ztraceného betnění, který vidíte tady. Tyhle ty tvarovky mají tu výhodu, že už se prodávají v té optimální výšce zhruba 20 až 25 cm, tato má přesně 25. Výhoda přístupu, kdy stavíte úly na tyhle ty tvarovky, spočívá především v tom, že vaše stanoviště je relativně mobilní. To znamená, když budete včely umisťovat na stanoviště, které máte například jenom pronajaté, nebo se svolením majitele pozemku tam můžete včely mít, tak v okamžiku, kdyby bylo potřeba včely rychle přesunout, tak nemáte tolik práce s přesouváním celé dřevěné konstrukce. V podstatě jenom sundáte úl, poponesete tvarovku a můžete včely jednoduše posunout. Možná si všímáte, že tahle ta tvarovka má trošičku menší půdorys, než je půdorys klasického úlu, ať už rámkové míry 39x24, anebo langstrotu. To vůbec nevadí, já tady tohodle toho faktu využívám poměrně efektivně pro takový důmyslný systém, jak zabránit různým škůdcům vstupu do úlu. Největším problémem, co se týká škůdců, kteří vám do úlu můžou vlézt, tak ten já vnímám především v přítomnosti myší, které se vám do úlu mohou dostat. Někteří včelaři velmi bojují s přítomností mravenců v úle. Já mravence jako problém nevnímám, protože mravenci jsou přirozenou součástí života včel a často pomáhají včelkám vyklízet mrtvolky včel a další odpad, který by jinak včelky museli pracně vytahat z úlu sami. Ano, máte pravdu, a mravenci vám mohou zkreslovat spad brouka Varro a Destraktor, nicméně ta pozitiva převládají. Proto mravenci mi nevadí a jich se zbavovat nemusím. Kdo mi opravdu ale může vadit, zvláště pakliže mám úl umístěn někde na poli, tak to jsou hraboši, rejsci a jiné malé myšky. Tyhle ty myši především v zimě, pakliže se dostanou do úlu, tak dokážou prakticky zdecimovat celé včelstvo. Proto využívám takový malý fígl, chyták, kdy na tvarovku, kterou jsem si tady umístil, umístím starou nepoužívanou plechovou střechu. Tu střechu položím na tvarovku a vzhledem k tomu, že tvarovka je menší než ta střecha, tak mi tady vznikne takovýhle okraj, který vlastně tvoří záhyb toho plechu, přes který žádný hrabo, žádná myš do úlu nevyleze. No a pak už je to jednoduché. Na takovýto základ postavím úl a mám stanoviště připravené. Tímhletím jednoduchým přístupem jsem zajistil to, že mám uchráněn úl od přístupu myší. Dávejte si ale pozor, aby před úlem v té terénní rovině, kde je česno, nebyla nějaká vysoká tráva nebo nějaké klacíky. Po těch by se myši dovnitř mohly dostat. Jinak nemají šanci tady přes tenhle ten okraj, který tvoří střecha, se dovnitř nedostanou.